Ahoj děti, podíváme se na stranu 62, cvičení 1, přečteme si zadání. Kolik kruhů nebo jaká část kruhu je na obrázku vybarvena? Správnou možnost označte křížkem. Tak se do toho pustíme. Ačko. Dvě nebo jedna polovina. Vidím znázorněn kruh rozdělený na dvě stejné části těm částem říkáme poloviny a jedna je vybarvena, čili vybírám jednu polovinu. B, čtyři nebo jedna čtvrtina. Vidím zde jeden, dva, tři, čtyři stejné, stejné vybarvené kruhy. Čtyři. C, tři nebo jedna třetina. Jeden kruh je rozdělený na jeden, dva, tři stejné části, tam říkáme třetiny, a jedna je vybarvena, čili vybírám jednu třetinu. Znázorněna vybarvena je zde jedna třetina. D. Dvě nebo jedna polovina. Jeden celý vybarvený kruh, druhý celý vybarvený kruh. Dvě. Jedna polovina byla zde. Můžeme porovnat. Dvě. Jedna polovina. Ečko, čtyři nebo jedna čtvrtina. Vidím zde jeden kruh rozdělený na čtyři stejné části, tam říkáme čtvrtiny, a jedna je vybarvená, jedna čtvrtina. Zase můžeme porovnat tady, tady byly čtyři a tady jedna čtvrtina. Podíváme se na řešení. Ne, neudělali jsme nikde žádnou chybu, svítíme zeleně, tak fajn, zopakovali jsme si trošku znázornění a pojmenování zlomků.